Zde na dva. Zde na tři. Zde na pět. Dneska vám ukážeme jinou vědy. Teď. Náš dnešní pokus, oheň bez zápalek, spočívá v tom, že manganistan draselný reaguje s kyselinou sírovou a vzniká přitom velmi hustá látka a silné oxidační činidlo, oxid manganistý. Ten v reakci s organickými látkami vytváří velké teplo a tyto látky poté vzplanou. Připravíme si manganistan draselný. Koncentrovanou kyselinu sírovou. Líh, kovovou misku, porcelánovou misku, lžičku, tyčinku a pipetu. Další postup nebudeme komentovat. Alternativní postup okomentujeme pouze tím, že tady je etanol. Okay.